to vidíte i na té výstavě, my se v podstatě nezabýváme tím, co bude v roce 2011, ale díváme se dál, díváme se do roku 2020, kdy budou v celé Evropě platit normy na v podstatě pasivní domy. A dneska nabízíme řešení, které v podstatě se posouvá tímto směrem a možná vidíte i v tom našem sloganu, že se snažíme nabídnout taková řešení, kde nebude potřeba nějaké složité vytápění, kde ta úspora bude tak velká a ten dům bude tak kvalitně udělán z našich systémů a materiálu, že si ho vyhřejete vlastním tělem. To je právě úžasná informace, vyhrujeme si domy vlastním tělom. Však toto je prehra v normálnej histórii. Tak chlapci, pozrieme sa toto hudbo. Jak to vyzerá? Je to dobre? Áno. Dámy a páni, poďte sa pozrieť, čo sa deje v Pitongu. Krehká dáma, luxusne oblečená, stačí zobrať len normálne vrtačku a už má urobený otvor na prípadnú zástrčku. Krásne zarovnané. Není to na benzín. A po hrubu tvári sú krehká dáma dokáže svojimi nevidými rúškami. Zaberte, krásne. A hneď dva káble tam dáme. Máme aj na televízor, aj na neviem čo. Veľmi jednoduché pre dámy. Dámy, keď si chcete postaviť doma, môžete sa pozrieť, ako sa to robí.